Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme plzeňskou KT8 na lince 2 a pojedeme odsud z nemocnice Vřesiny na hlavní nádraží. Tam ale končit nebudem a dáme si zátah do vozovny, právě z toho nádraží do té vozovny. Ukážeme si právě trošku tu vozovnu, jak to tam vypadá. Já jsem tam byl asi jen dvakrát, takže pro mě to taky bude docela nový. A doufám, že se vám to teda dneska bude líbit. Bude to trošku delší videjko, ale snad to nevadí. Tak jo, tak jdeme na to. Tak, nacházíme se v kabině, můžeme si zavřít přední dveře. Omlouvám se. Tak, blíží se začátek jízdy, za minutku a půl máme odjezd. Jinak doufám, že moc neslyšíte to hlasitý klepání, bouchání a kdesi cosi, protože sousedí dělají rekonstrukci bytu, takže bohužel je to takový na nic. Takový stížený podmínky na natáčení videa. Tak, venku máme 0 stupňů. A ve voze máme teďka 10, nebo 11. Zapl jsem topení, takže snad bude trošku teplej. Dobře, oni si nějak budou stěžovat, že je v tom voze zima. Nemocnice Vřesiny. Nemocnice Vřesiny. Doufám, že mě to hlášení teďka povalí, nechci to zakřiknout, protože často se to právě pokazí tak, jak v tom minulém videu ze Simtu. A není to pak dobrý, no. To hlášení je totiž tady zpracovaný jako fakt velice pěkně, takže uvidíme. Tak já jenom teda zavřu dveře, ať nám neuniká teplo ven. A ještě ta aktivu poptávku. Tak jo. Musíme počkat. Za 10 vteřin máme odjezd, tak pojedeme hezky na čas. Vypadá to dobře. Tady nám odjíždí krásně 30T na pauzu. Tak. Můžeme vyrazit. Zastávka, střední škola technická a dopravní. Mimo silnici máme, myslím, maximální povolenou rychlost 60 km v hodině, kterou tady stejně moc nevyužijem, protože jaksi tady je to hodně zatáčkovitý a chvílema tam je i 30, mám pocit. Hned tady za tou zastávkou je 30. A do těch zatáček tady prostě prudkých nejde jako valit 60 ani 50, jo, takže ani 40. Tak, tady máme střední školu. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Zborovská. Už se nám to pokazilo opět to hlášení, takže fakt nevím co s tím. Vy jste mě psali, že mám znova ohlásit tu aktuální zastávku, jenže já když jdu tady do jízdního řádu a vrátím to třeba na nemocnici Vřesiny a pak to teda zase dám na tu střední školu. Zastávka, střední škola technická a dopravní. Tak za prvé teda mám 4 trestné body a za druhé to stejně nic neudělá. Teď mě to ohlásilo příští zastávku jako tu střední školu. Já teď nevím, co se stane. Dobře, tady aktivuju znova, otevřu dveře. To je jedno. To nebudu řešit, no prostě bohužel to hlášení je tady takový vadný, ale dělá mě to teda, proč to nejede, a jo, já mám poptávku, ale dělá mě to teda jenom u těch tramvají. Nedělá mě to u trolejbusů ani u autobusů, tam je to všechno úplně v pohodě, nikdy jsem s tím problém neměl. Prostě to hlášení mě blbne jenom u tramvají. A někdy to udělá hned ve druhé zastávce, někdy hned v první a i do konce. Ale někdy to udělá třeba až ke konci, až v předposlední zastávce. A to se snažím u těch označníků jako zastavit fakt relativně dobře, ale prostě nic nepomáhá. Je to vadný furt. Tak, ale mě se teď nepřeplo na tu Zborovskou. Takže Borovská, jo, dobrý, tak máme to. Tady je dobrý, i když můžu mít hezky minimalizovaný ten palubní počítač vlevo dole, tak tady v té kačeně je dobrý
že ho mám hezky před sebou na té palubní desce, takže... Takže ani nepotřebuju nikde vidět ten palubák mimo. Tak a už mám docela velký zpoždění. Teď má auta zelenou, takže bych teoreticky mohl krásně chytit to volno. Zastavení trošku na nic. Omlouvám se, že tak jako pokašlávám, ale bohužel ještě jsem po nemoci. Tak, krásně nám vyšlo to volno. Máme minutku a půl zpoždění. Tak, tady už máme teda 50, no bychom měli mít. Takže to tak budu dodržovat. Ale pěkná šalina, jako fakt, a i ta kabina se mě tady líbí, ta vypadá, že je přepracovaná, určitě. Ale v té druhé KT8, která tady je, což je ta, to jsem zase přehnal. Na to si musím dát bacha. To je vlastně... To je ten místní jakoby dopravní podnik, mám pocit, nebo ne, to je vlastně metrobus. To je v barvách metrobusu, tak tam je ještě starší kabina, mám pocit. Že jsem s ním jel a tam je ještě ta starší kabina. Takže tahle přepracovaná kabina se mi jako fakt hodně líbí. Vypadá pěkně, ale nemá to tady zrcátka funkční. Takže zrcátka pořád klasicky takhle přes ty klávesy 3 a 4. Tak. Tady nám volno nevyjde. Hodíme si blinker doprava a počkáme krásně na volno. Jinak tahle linka je zajímavá taky tím, že jedeme, máme myslím 3 zastávky v podzemní části. V podzemí, takže jsme takový trošku jak metro, jak kdyby. Takže to je trošku zajímavý. Ale... Je pravda, že to tam je takový zdlouhavý, člověk jenom fakt jede, vidí kolem sebe jenom tunel a je to takový voničem trošku, mě to moc nebaví, ale mělo by to být asi teoreticky jiný, protože to hlavní nádraží se má přepracovávat a má být právě úplně jiný, tak jsem na to jako zvědavý, jsem fakt zvědavý. A vlastně na tom hlavním nádraží bude končit i budoucí linka 3. A právě proto a to i teďka natáčím, protože to nádraží bude potom fakt jako v podobě, jaký ho teďka neznáme. Takže teďka posledních pár týdnů ještě můžeme jezdit na tu úvrať, která je na tom nádraží. Pak už to vlastně nebude úvraťový. Takže je to trošku škoda, ale zároveň si myslím, že to bude přepracovaný fakt hezky, protože jak znám tady nový, jak vím, jak vypadají nový místa tady na té mapě, přepracovaný místa, tak to bude fakt pěkný. Autor si s tím dá určitě záležet. Tak vlastně tady máme 15 za hodinu. Tak paráda, nazdár. Doufám, že se spraví i to hlášení, no. Protože to je za mě fakt jako škoda. Je to takhle blbne. Ale sami jste viděli, že já jsem podle mě nic špatného jako neudělal. Já jsem jel tak jak mám. Tak zablokujem si výhybku. Volno nám krásně vyjde, akorát tady musím teda jet 15. Tady přes výhybku. Jak tahle výhybka je podle mě nějaká vadná, protože to nedělá takový ty skákavý pohyby. Nechová se to tak jak na pravé výhybce právě.
ani to nedělá tam ty zvuky. Když jedu přes nějaký křížení, tak to normálně dělá ty zvuky, které jste teďka slyšeli. Ale tam na té výhybce to z nějakého důvodu vůbec nedělá. Ale myslím, že se toho hodně opraví v nové verzi. Celkově se fakt těším na tu linku 3, ta bude fakt bombastická. Tak všichni nám nastoupili. Opět nám krásně vyšlo volno. Tady teda můžeme 30 podle mých výpočtů. Že tady máme křížení. Anebo přes to křížení můžeme 15. Já si upřímně myslím, že můžeme 30, ale už tak mě opravte. Tak opět nám vyšlo krásně volno. Při našem zpoždění to fakt potřebujeme. Tak, pan tam dobíhá. Můžu zavírat. No a ještě zastávka Bělovarská a potom už bude zastávka Náměstí Osvobození, kde se odkloníme od společné trasy s linkou 1 a pojedeme po vlastní trase, už vlastně pojedeme rovnou do té podzemní části a rovnou k tomu nádraží. Tak zase krásně vyšlo volno, paráda. Tak tady trošičku už začnu brzdit. Tyjo, samý 30tečko tady teď jezdí. Tak otevřeme ty dveře. Tady teda vystoupilo dost lidí. Hodně lidí. Doufám, že na tom náměstí nám vyjde volno, protože tam to volno doleva, na to se čeká poměrně dlouho. Proto nám to hodilo i takovou rezervu. Tak, kam je postavená výhybka? Postavená je rovně, takže si ji přehodíme a zablokujeme. A tu jo, krásně, tak to jsem nečekal. Protože ono to občas hodí volno jak pro směr rovně, tak pro směr doleva souběžně. A teď nám to hodilo hezky doleva. No, paráda, to jsem vůbec nečekal, ty jo. A pěkně jsme se hodili do času. Zpoždění jsme se hned zbavili, to je hustý, no. Kdybych neměl zpoždění, tyjo, tak prostě... Tak teďka tady musím čekat na té zastávce. Tak, a máme tady v celé té části, kromě teda jednoho úseku krátkého, tak tady máme 40. Takže 40 budu dodržovat samozřejmě. Jo, a jak můžete už vidět, jak si můžete všimnout, tak je to prostě taková nuda trošku. Jo, tady nemůžeme dát venkovní pohled, logicky. Ale je to prostě taková nuda. Člověk jenom jede. Jak metro. A jsou tady za mě teda trošku nereální ty stoupání, jo. Nebo ty sešupy, jo. Tam prostě... Teďka před náma, tady za tou zastávkou, tak je fakt docela velký sešup dolů a to podle mě takhle by jako v reálu samozřejmě nebylo, jo. Tak. Krásně vyjíždíme ze zastávky na čas. A tady máme teda krátký úsek, kde je 20. Tyjo, já se furt dotýkám toho pravýho tlačítka myši a furt zvoním, to je hrozný. Tak, ale tady už zase máme 40, takže můžeme 40, nazdár. A už nás čeká jenom Karlovo náměstí, takže vlastně dvě zastávky.
jsou tady v podzemí. Nás čeká jenom Karlovo náměstí a pak už se budeme škrábat nahoru do kopce na hlavní nádraží. Uvidíme, jaká kolej bude zrovna volná, jestli pravá nebo levá. Myslím tu odstavnou kolej. A tam akorát přesedneme do druhé kabiny a pojedeme de facto zpátky. Uvidíme, jaký tam bude odjezdový čas. Tak, Karlovo náměstí. Tady vystupuje vždycky taky hodně lidí, no a už vezeme jenom 4 lidi na hlavní nádraží. Jinak to stávající hlavní nádraží jako se mi docela líbí. Já i když jsem teďka hodně jezdil trolejbusy tady, mimo kameru, tak musím říct, že je to tam hodně zajímavý i z pohledu řidiče trolejbusu. Ale asi je to fakt takový nereálný. Myslím, že v reálu by to takhle nemohlo fungovat. Ale je zajímavý, rozhodně je zajímavý. Jo, třeba tady právě to křížení s tím trolejbusem, tak mě to tam přijde hodně takový nebezpečný. Přijde mi to prostě nebezpečný. Tak, máme tady 20. To jsem si to nikdy ani nevšiml. Aha. Máme tady 20, my si přehodíme vyhybku rovně, protože vlevo nám stojí další šalina. Tak, tady zastavím. OK, a my si teda vybereme dvojku a pojedeme z hlavního nádraží do vozovny. Tak. Máme hned za 2 minutky odjezd, takže úplná paráda. Musíme se teda samozřejmě otočit. A teď když se podívám, tak tam máme hezky dvojka do vozovny, takže úplná paráda. Tak. Můžeme vyrazit. Hezky až na konec. A vlastně tady se přijede jenom na konec a jenom zmačknu Enter. A hned nás to jakoby hodí do druhé kabiny. Tak. Dojedu úplně takhle. Tak, změna směru jízdy. Zmačknu Enter a už jsme na druhé straně kabiny. Tak, já tady jenom potvrdím. Aha, tak my pojedeme za tady šalinou. Tak to je paráda. My jedeme do té vozovny, jo, takže... Já si teda jenom tady udělám nějaký screenshot a teda pojedeme asi na zadní pantec. Já jsem ho měl asi zhodit, že? No nevím, to už je, to nevadí. Vím, že třeba v Brně se teďka jezdí, asi takhle udělám hezky screenshot, to zároveň bude jako náhleďák. Tak, musím si to udělat tady. Tak. A dám hezky snímek obrazovky. Tak. Vím, že v Brně se teďka jezdí i na zadní pantograf. Ty KT8 můžou jezdit. Tak, já teda můžu vyjet na linku. Ale moc lidí k němu nastoupilo, tak asi chcou jet všichni se mnou. A pořád tam funguje. Aha, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl 6 se podívat ven. To asi nevadí, že má ten zadní panťák. Já teda ho zkusím. Jo, takhle. Takže já teďka jedu jakoby na oba. Jo. Já teda se zkusím rozjet. Jestli se ten zadní náhodou nesundá. Ale upřímně si to nemyslím. OK, tak já... Já sundám a pojedeme na ten zadní, no. Co se dá dělat? Příští zastávka Karlovo náměstí. Tak, příští zastávka Karlovo náměstí.
A my vlastně na tom náměstí Osvobození, tam zase na povrchu, tak pojedeme doleva a ne doprava. Pojedeme vlastně po trase linky 1. Dá se říct skoro až na Střelnou horu, ale ne, to je ještě dál. To je o kus dál, no. Ale ta vozovna je poměrně blízko. Nevím, jak daleko to je, ale je to vlastně po směru na Střelnou horu. Tak, tady můžu takhle krásně to nechat. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Už se nám to zase pokazilo, to hlášení. Prostě fakt nevím. Je to fakt strašná škoda, protože jak jsem říkal, kolikrát jedu celou cestu úplně v pohodě a to zastavuju vždycky úplně stejně, jak teďka na tom videu. A kolikrát mě to udělá třeba až při páté zastávce, jo. Ale hodněkrát mě to taky udělalo hned už při první. Je to prostě zvláštní, tady nevím, jak to přesně funguje, jestli něco dělám špatně. Já si nemyslím, že něco dělám špatně. Tak, teď se budeme táhnout za tou šalinou před náma, to tak vypadá. Paráda. A už se rozjel. Takže toho tady krásně vystřídáme. My jsme měli 20 a je to teda 25. Ale teď už máme zase 40. Každopádně už nebudu vůbec přidávat výkon, protože tady zastavujem. Tak dobře, trošku ho přidám. Tak, obchodní. A příští zastávku máme zase na povrchu teda. Náměstí Osvobození. Tam jsem zvědavý, jak dlouho budeme stát za tou šalinou. Před náma, co je. Protože tam teda je to takový. A tam se myslím docela dlouho čeká na ten semafor, až mě to přeblikne čočky doprava, doleva teda. Protože většinou tady jede linka 2 jenom doprava, že jo, zase zpátky k nemocnici v Řesiny. No a tady musíme prostě počkat, až nám odjede kolega. Aha. Že by? Jo, asi fakt jo. Počkám, až odjede z té výhybky, protože teď má blokovanou. No nechoďte za mnou, já jedu ještě dál. Tak už si můžeme přehodit doleva. Paráda. Nádhera. Tak uvidíme, za jak dlouho nám to padne. Aha, už nám to jako vypadlo, jo, ale než já zavřu dveře, tak už tam bude zase stůj, podle mě. No, jasně. Ty vole. Nic, dám blinker doleva. Teďka někdo chce ještě vystoupit. No, tak pustím, no. Nevím, jestli někdo vystoupil. A tak to je škoda. Já doufám, že teď tady nebudu čekat až do Aleluja. Mě by zajímalo, jestli ten semafor reaguje na to, no, jasně, teďka doprava, jestli ten semafor reaguje na to, jak já zablokuju výhybku, protože tady z tohohle směru, od hlavního nádraží, podle mě moc to volno nepadá často jakoby na oba směry současně. Nevím, ale je to možný, že to nějak reaguje, že kdybych jel tak, jak ten kolega přede mnou, tak kdybych jel prostě doprava, tak to hodí jenom, bude házet jenom výhybku doprava, že jo. Nevím, jak to funguje tady. Tak, zleva nám jede šalina, jednička, taky KT8, ale jenom jednosměrná. Vlastně zajímavý, že se ten dopravní podnik v Ostravě, mám pocit, že to tenkrát rekonstruovali ty, a jedem, rychle,
že to tenkrát rekonstruovali ty kačeny na jenom jednosměrný vozy. Což teda zajímavý rozhodnutí, no. Tak. Vydrží nám to tamto volno. No. Budeme dělat, že jo. Protože tam bych blokoval ty auta. A tady nezastavuju, že? Protože to jsou křižíkové sady. Teda to je ještě náměstí osvobození. Jo, tak tady nezastavuju. Sorry. Já zastavuju až na křižíkových sadech. Což je zastávka před náma. A krása, krásně to vyšlo. Tak, křižíkové sady, to je naše zastávka. Čau kolego. Tak, někdo nám dokonce i nastupuje. Mám teda 3 minuty zpoždění. Já jsem dlouho stál na těch čočkách tam, no. Já jsem měl zavřít hned dveře a jenom čekat na to volno. To už bych byl dávno, dávno v čudu. Tak, tady si myslím, že máme 30. Jsem si jistý, kolik tam je, jo, 30. Tady je totiž takový kruháč, tyjo. Už jsem myslel, že mi tam vyjede. A máme tady přednost naštěstí. Tak, zastávka Radeckého náměstí. Zablokujeme si vyhybku rovně. No, těším se na tu trojku, mám pocit, že fakt, to jsem říkal v tom minulém videu, že tady budeme odbočovat doprava s tou linkou 3. Myslím, že to tak bude. Nechci tady říkat nějaký dezinformace, ale mám pocit, že to tak je. Tak, zavřeme už dveře, ale ještě čekáme na místě. Aha, já můžu i mezerníkem zvonit, proč já vždycky zvoním takhle? To taky nevím teda. Ještě teda aktivuju poptávku. Aktivuju, tak, kdyby někdo chtěl nastupovat. A on stejně nikdo nastupovat nebude. Ale teda, teď už 4 minuty zpoždění. To je teda hustý. Tak, tady 15 přes vyhybky. A tady, když je to po směru, tak tady bych mohl 30, ne? Můžu 30. Podle mě to také. A jinak na co se teda mega těším, tak na té lince 3 má být rychlostní výhybka, kterou můžu v pohodě proletit 50. To se mega těším, protože vím, že jedna je i v Brně a využívají linka 8 a 10. Doufám, to říkám dobře. Teda je to strašně cool. Výhybka, která prostě jde proletět plnou rychlostí, to je prostě fakt cool. Tak, tady máme klasický stůj. Aha. Klasický načasování. Ale vyšlo nám to docela. Tak a už nás čeká jenom 3 zastávky, prostě já ta na vozovně, ona se ta vozovna jmenuje přímo, vozovna Střelná hora. OK.
Tak, za náma už kolega s další šalinou, ale ten nás asi No. Ne, on pořád stojí na té zastávce. Jsem myslel, že nás dojede. Tak, zastávka Hubáčovka. A pokud se nemýlím, tak další zastávka, což je třída kosmonautů, tak ta by měla být na znamení, ale nejsem si jistý. Jo, je na znamení, je tam i malá poznámka na tom palubáku, a to také přiblížím, jo, zastávka je na znamení, ale takže to je cool. Tak uvidíme, jestli tam někdo bude vystupovat nebo nastupovat. Doufám, že ne. Tady jsem asi tolik valit nemusel. Tak a tady bych teoreticky mohl jít až 60, si myslím. No a nás to stejně hodně zpomalí. Ta je to hrozně do kopce, ta trať. Takže nás to docela dost zpomalí. Jak tady u toho nějakého průmyslového areálu, tak vypadá, jak kdyby byla, měla být zastávka, že jo? Tady je takový nástupiště. Čau, kolego. Tak nevím, jestli tady něco mělo být, nebo jestli bude třeba někdy. Protože to fakt vypadá, jak kdyby tam měla být zastávka. Jinak třída kosmonautů, to je, tady je další smyčka, to jsme si ukazovali v tom minulém videu. Je tam zajímavá smyčka, podle mě se tady nikdy nekončí, ani to jako nejde. Já si zablokuju výhybku rovně, ježiši. Tak zase tady ta výhybka neudělala žádný zvuk při přejíždění toho křížení. No a tady vím, že to křížení, tady tohle křížení to dělá. Tady můžeme teda asi 30, já doufám fakt, že to dělám dobře. Tak, nikdo tady nestojí, nikdo nezmačkl tlačítko na znamení, takže můžeme projet zastávku. Příští zastávka obchodní. Ale, hlášení je zpátky. Ale teda řekl nám to obchodní, že? Což je teda zvláštní. Tak kolik tady mám? 30. Tady dost prudkej ten oblouk teda. Už vím, proč je tady 30. Tak. Maličku zastavit, tady někdo zase vystoupit chce. Nad řekou. Příští zastávka, no. Vozovna Střelná hora. A opět se to zase zblblo. Tak to fungovalo jenom chvilku, ohlásilo to špatně příští zastávku. A hned potom to sice zahlásilo dobrou aktuální zastávku. Ale hned se to zase pokazilo. Nevím, fakt nevím. Ale třeba se to vyřeší v další aktualizaci. Zase jako na tu hru si vůbec nemáme, nebo na ten simulátor si vůbec nemáme právo stěžovat, protože teda musím říct, že je úplně úžasný. No. Tramvaje a trolejbusy, nebo šaliny, sorry, šaliny a trolejbusy jsou tady úplně topový, fakt krásně zpracovaný. Ta funkčnost prostě výhýbek trolejí, jo, u trolejbusu, že jo, výhýbek vole na trolejích tak je úplně suprová, fakt mě to hrozně baví. Asi trolejbusy mě tady baví nejvíc, no. Tady kolega s plzeňskou T3-kou. A my jedeme teda doprava, je to hozený doleva, vidím. Takže my si to takhle hodíme, rovně si to teda hodíme. Tak, se podívám, nikdo nejede.
ale teď mě to nechtělo nějak chytit ten řadič. Tak, tady máme našu konečnou zastávku. Protože jsme na silnici, tak bychom měli dát blinker doprava. A jsme tady. Měli jsme 3 minutky zpoždění, ale to vůbec nevadí. Já si dám jízdu bez cestujících a dám si takhle hezky vozovna. Takže teď, když se podívám, tak to mám takhle krásně na těch panelech. Nevím, proč tady mám pořád tu linku 2 teda, ale na tom hlavním panelu mám teda vozovnu, tak snad to mám dobře. Tak, zavřu dveře a budeme pokračovat teda do té vozovny. Tady nakřižovat se doleva, takže dáváme přednost zprava, jakožto autům přijíždějícím z hlavní silnice, ale nikdo nejede, takže můžeme valit. Tak a tady už začíná areál vozovny. Tak, a teď upřímně to já nevím. Protože tady si myslím, že já si to přehodím doleva. Protože někde je ten mycí stroj. Ale myslím, že ne, tady ještě nebude. Já si myslím, že jsem si to hodil dobře. On ten mycí stroj je tady. Ne, není. A jenom jako... Jak mám přehodit tady ty výhýbky? Když to přehodím, výhýbka přehozená, zablokována. Jo, tak to hážu prostě ty výhýbky před sebou. Jo, tak dobrý. My můžeme de facto zajet kam chceme. Jo, on ten mycí stroj by byl asi až někde vzadu. Tam bude někde myčka. Možná kdybych jel tady po téhle, tak tam někde bude myčka. Já u té tady nevidím. A tam úplně vzadu... Tak jsou, nebo on bude úplně vzadu možná ten mycí stroj. Nebo ta myčka. Asi jo. No, aby jsme to udělali trošku zajímavější, tak já si to teda přehodím. Doufám, že jsem to přehodil dobře. Ne, teď to máme doleva, takže takhle narovno. Super. A tu další mám taky rovně. To je nějaká chyba teda. Nějaká chyba. Tuhle to asi přehodím. Tak, tuhle můžeme nechat asi rovně. Tady plno výhýbek samozřejmě. No a takhle si otevřeme automatický vrata. Prostě stejně jak u toho, u té změny té kabiny, na té úvrati tam na hlavním nádraží, tak se jenom zmačkne Enter a hned se začnou otevírat tady garážový vrata. Tak počkám teda, až se to otevře úplně. Ať je nesejmem a vypadá to, že už to je. A kdybych si chtěl otevřít ty vrata před sebou, kdybych chtěl zase vyjet z vozovny, tak zmačknu zase Enter, to se nám tam za chvilku ukáže, hláška. Tak, ale já zajedu teda ještě trošku dopředu. A takhle bych to asi nechal. Tak, otevřu si teda jenom přední dveře. Tak, ať vidíme hezký celý vůz. Tak jo, tak to by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že vás tohle video bavilo. Podle mě to bylo docela zajímavý video. Zajeli jsme si linku 2 na ještě stávající, nebo na ještě stávající, ano, podobu hlavního nádraží, takže někdy v druhé polovině prosince by měla být aktualizace a hlavní nádraží bude komplet překopané, takže za mě jsem rád, že jsem tohle video ještě natočil a že jsem se Simtu začal všeobecně jako věnovat těsně předtím, než ten Simt dosáhne docela velké změny.
Takže já si myslím, že dneska docela v pohodě. A příště si ze Simtu dáme vánoční trolejbusovou linku s vánočním trolejbusem, takže myslím si, že je na co se těšit. Tak jo, takže já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.